v cíli havličkobrodského půlmaratonu. Konečně vím, za kolik poběžím svůj newyorský maraton za 48 dnů. Proto se běhají ty testovací závody. Podívej se na konec tohoto videa. Ahoj, já jsem Rako Žušník z běžeckého blogu Prostě běž a toto jsou tradiční rekapitulační týdenní videa z mé přípravy na New Yorkský maraton. Z Bruselu jsem se přesunul do České republiky. Běhal jsem si charitativně běh Teddy Bear s ostatními běžci Prostě běž. Měl jsem společný výběh tady na Vysočině v Havlíčkově Brodě, ale tím vrcholem té tréninkové přípravy byla má účast na půlmaratonu tady v Havlíčkově Brodě. Parádní závod. Doporučuju, určitě si dej do diáře druhou nebo třetí neděli v září. Super závod, rychlý, a já jsem tak v koutku duše doufal, že zaběhnu podstatně lépe, než jsem reálně zaběhl. Už vím, za kolik poběžím můj maraton v New Yorku, protože na dlouhé vzdálenosti musíš mít natrénováno a naběháno. Dlouhé vzdálenosti neodpouští. Takže můj výsledek tady na půlmaratonu v Havlíčkově Brodě, když jsem běžel na těch 80-90% s časem 1 hodina 47 minut, mi říká, že New Yorkský maraton můžu běžet tak po 4. Taková ta ambice běžet to na svůj osobák, což je 3:30, zmizela v prachu, protože přiznejme si, trénovat na maraton jenom 90 dnů je opravdu málo. Měl jsem sice naběháno, ale to překvapení, že poběžím New Yorkský maraton a že vůbec poběžím nějaký maraton, opravdu přišlo 90 dnů před závodem, a to je na trénování těch dlouhých tras hodně. Takže budu rád a budu spokojen, pokud New Yorkský maraton zaběhnu pod 4 hodiny. A pokud tě tato videa zajímají, pokud je to třeba tvá inspirace na tvůj první maraton, tak určitě dej like, sdílej toto video, ale hlavně běž běhat. Prostě běž.